Takže dámy a pánové, přeji všem příměstský dobrý večer. Pojďme si ho užít naplno, plnohodnotně, ze všem všudy. Máme zde dnes dva velice zajímavé hosty a tím prvním z nich je fotograf a výborný chlap Tomky Němec. Dobrý večer. Děkuju. Já jsem fotograf a nevládnu příliš slovem. Jsem trošku zaskočený, že je vás tady tolik, na to nejsem zvyklý. A nevím v podstatě, jak mám začít, ale pokusím se, protože bylo dopředu anoncováno, že vám promítnu fotografie z Kuby, kde jsem několikrát byl, naposledy v roce 1997, kdy mě vyhostili, takže už jsem v tom projektu nemohl moc pokračovat. Ale abych se dostal na tu Kubu, tak jsem vlastně musel absolvovat od svých 15 let, kdy jsem si začal uvědomovat, co mi vadí na systému, v kterém jsem žil, tak jsem začal fotografovat svůj svět, a to byl svět trampů, kdy jsem asi poprvé vyjel na vandr asi ve svých 15 letech a věnoval jsem se tomu několik let, 10, ale duší myslím, že jsem zůstal trampem stále. A pak jsem šel na vysokou školu, na FAMU, na obor fotografie, odkud mě vyhodili, když byly události v konci 80. let, a pak jsem se stal na pár let fotografem prvního prezidenta Václava Havla. A když jsem skončil u Václava Havla, tak v roce 93, tak v roce 94 jsem viděl reálný socialismus na Kubě a velmi mě to inspirovalo v tom, abych tam odjel a snažil se fotografovat to, co už u nás nebylo naštěstí, a já už jsem mohl svobodně cestovat a nemusel jsem být jenom tím trampem v zadrátovaném Československu. Nedělám žádnou politickou agitku, jenom jsem vám chtěl na začátek říct, jak to mám postavený sám v sobě. A teď vám teda pustím ten první oddíl trampové. Taky jsem publikoval hodně těch fotografií v Mladém světě, v rubrice Táborový oheň, a když jsme u téhle fotografie, jak bylo zajímavé, že asi po těch 30 letech se někdo poznal, na Facebooku jsem tu fotku uveřejnil, nebo na Instagramu, a někdo se tam poznal a vlastně jsme se navzájem pak našli, což je výhoda dnešního světa v tomto ohledu, co se týká sociálních sítí. Druhá sekce je vlastně část mýho mládí, tedy kdy jsem začal fotografovat trošku naplno a ne okrajově, protože fotografii jsem se začal věnovat zhruba ve 14 letech tím, že jsem s kamarády na internátě přefocoval plakáty západních rockových skupin, protože tady nic takového neexistovalo, tak to byl vlastně můj vstup k fotografii. A někdy kolem toho 20. roku věku jsem se začal fotografii věnovat naplno. Tohle je fotografie z železné opony, kdy se mi podařilo vycestovat vlakem do západního Německa. A ty bloky jsou postavený fotograficky, který vám promítám, tak, že jdou po sobě vlastně. Tohle je taková výslechová místnost, kdy si odešel ten, co mě zpovídal, my jsme tam teda byli dva, tak jsem měl u sebe v kapse foťák, tak jsem si to vyfotil někdy v roce 77. Toto je fotografie z Václavského náměstí, dneska už vlastně neexistuje ten prostor, je tam nějaká prodejna. A pokud je tady někdo z generace, která si pamatuje, jak se čekalo na tisk a jak byl vlastně úzkoprofilový, že se běžně, kromě Rudýho práva a nevím čeho, tak vím, že se čekalo na Večerní Prahu a na Lidovou demokracii. Tohle je ze Staroměstského náměstí fotografie, kdy na výročí 25. února přijeli Jakeš s Husákem a bylo to uzavřený a bylo to vlastně velmi zvláštní, že se nám podařilo několika fotografům toto zákulisí vyfotit, protože většinou to končilo tím, že státní bezpečnost nám zabavila filmy.
Tomku, já moc děkuji za nás, za všechny, za opravdu parádní průřez fotografiemi. Moc pěkný, moc silný to bylo. To mě přišlo tady neuvěřitelný, ty záběry těch odplouvajících plavidel. Ty ses fakt takhle dostal nebo trefil tady do těch okamžiků, kdy ten někdo opouštěl emotivně Kubu? To byly úžasné záběry teda. Tam byl celý svět žurnalistický, pro mě to bylo jako fotografa samozřejmě i velká zkušenost, kdy jsem konfrontovaný s těma západníma kolegama, akorát, že oni přijížděli ráno a večer, když bylo nejlepší světlo těma klimatizovanýma autobusama, my jsme si to tam jako oddřeli, ale dobrovolně a rádi celý den. A tyhle ty situace nastávaly v momentě, kdy vlastně oni tam nebyli. Jo. Který to byl rok, pardon? 1994. Mě vždycky zajímalo, co je spíš zatím, než jenom ten důsledek, jo, což byly ty fotky, které jsem i promítal, nejsou samozřejmě všechny, ale které vlastně vypovídají o tom zázemí. Když jen srovnáš ty svý tři návštěvy časově? Já jsem tam byl poměrně hodně za sebou, protože já jsem tam chtěl jezdit každý rok, to se mi z finančních důvodů nepovedlo, drahá věc, že jo, takže to bylo třeba za dva roky, za tři roky, a to bylo ten největší propad byl rok 90 až 95, a to já jsem tam byl 94-95. Pak, protože se rozpadla vlastně ta říše východní a Sovětský svaz už je nepodporoval, takže oni najednou neměli. Pak našli Cháveze ve Venezuele, který tam nasypal peníze, takže vlastně jako zase šli zpátky někam jakoby do toho lepšího. A pak jako v tom roce 2007-2006, teď nevím přesně, tak to byla ta stopka, kdy už jsem se z toho letiště nedostal dál, protože mě prostě zhaftli a tím to pro mě skončilo. Napadám, že by to byl silný snímek, Hugo Chávez a Fidel Castro na jednom snímku. To by bylo. S Tomky Němcem. Jestli můžeme k tomu vyhoštění, jak to se ještě vrátí, jak to proběhlo, jak se to vyhrálo? Měl jsem docela sevřený zadek, protože už vlastně ta zkušenost tady byla s tím Bubeníkem a Pilipem, jo, který seděli v base, že tam měsíc nechali, tak ta představa, že když jsem šel tím koridorem, nebo respektive já jsem zůstal pak v té odbavovací hale a tam bylo 16 nějakých tajných a uniformovaných a vojáků a tím, jak nemluvím španělsky, tak samozřejmě je to velká nevýhoda. A byl jsem tam sám, tak jsem ten strach měl. A pak hlavně, když mě vedli nějakýma katakombama pod letištěm, tak jsem si říkal, tak co bude, buď teda půjdu do té basy, nebo mě vedou k tomu letadlu. Tak naštěstí teda mě odvedli po těch 5-6 hodinách do toho letadla, kde mě Air France převzala jako kriminálníka, protože vlastně podle těch mezinárodních konvencí oni nemají důvod sdělovat, co si spáchal. Když jsme u té basy, mi přišly tam mimořádně silné snímky, které trošku unikaly mě. V minulosti právě ta basa, ty návraty Václav Halouš do roli prezidenta, vracet se vlastně do těch věznic, jaký to bylo tady ty emoce? Co on prožíval, to já nevím, jo, ale viděl jsem, co prožívali ty, co ho věznili. To bylo jako to, co jsem zmiňoval, že jejich zelený tváře propadly ksichty, protože tím, jak přemýšleli jinak než on byl fakt hodnej člověk, ať si o něm každý říká, co chce, já jsem s ním strávil 13 let života, takže pro mě je to rodina, jakoby. A ne, teď nehodnotím politická rozhodnutí, čistě lidský faktor, tak on nebyl mstivý a zlý člověk, takže on opravdu, když vyprávil mi někdo, jak estébákům nosil v zimě čaj na chalupy, aby jim nebyla zima, tak a Olga zuřila, že jo, tak je to asi pro mě uvěřitelný příběh, protože si to dovedu představit, i když je to neuvěřitelný, jo. Jaký to bylo, když ti teda zabavovali film? No, existuje takový záznam z Palachova týdne, kde jsem si myslel, že nad nima vyzraju, že je očůrám, což samozřejmě se mi nepodařilo a oni mi rozbili pučenej foťák a natočili si to na svý video, kde teda jsem se rozbrečel. A já jsem se za to vždycky strašně styděl, že vlastně jako nemám v sobě tu sílu jako vzdorovat jako jiný frajeři. A pak jsem jako si to tak změkčoval sám sobě a říkal jsem si vlastně, proč si fňukal, jako když vlastně tam les, tak jako si mohl počítat s tím, že to takhle bude. Já si ten moment pamatuju a je to pro lidi asi, kteří si tu dobu pamatujou, představitelný, když si půjčíte něco, co nebylo, což byl fotoaparát Nikon, který prostě někdo měl, byl to veškerý jeho majetek, ten mi půjčil a oni mi rozbili závěrku takovým naučeným grifem. Když vzali ten film, tak ti takhle tím prstem propíchli závěrku. A já jsem šel do kolena a říkám, co to děláte? Takový prostě ten naivní
blbeček, který si myslel, že jako s nima něco jako vydíluje, nesmysl. A potom jsem potkal lidi, kteří mě dali docela jakoby do latě v tom, že mi vysvětlili, jak má práva, tak mé povinnosti a já už jsem pak jako vlastně, když jsem přišel, nebo přišel, když mě sebrali a šel jsem na výslech, tak už jsem se teda nikdy pak jakoby z toho nepoložil, ale tenhle moment si přesně pamatuju, že byl značně nepříjemný. A co mě vždycky velmi mrzelo, je to, že jsem nezachoval žádný fotografie. Až dneska jsme se tady uvědomili, vlastně kam se všude dostal, že ten záběr třeba s Gorbačovem, to skutečně byl v té kuchyni až, jaké to bylo být vlastně fotografem, být tam jakoby navíc, tam se tvoří dějiny, jo, Gorbačov, ty opravdu nejznámější figury planety a ty seš u toho. Super, no, bylo to jako, vlastně si to, já jsem si to tehdy neuvědomoval, víš, protože jak byla ta doba našlapaná a furt se něco dělo, 90 a 91 opravdu byly nejhektičtější roky. Bylo mi 26, 27, takže svět mi ležel u nohou a byl jsem vlastně jako asi daleko drzejší a tak. Takže jsem to bral jako by trošku, a co má být, jo, takhle to přece jako je skvělý a takhle to jede, jo. Ale samozřejmě mě to dohnalo o těch 20, dneska 30 let později, kdy jsem si říkal, já jsem zažil ten mirákl, ten zázrak, protože být u toho, nejenom, že vidíš ty místa a ty lidi, to jsou jenom politici, jo, a politici jsou politici, že jo, ale ta možnost tu atmosféru prožívat, kdy fakt vidíš třeba toho Lou Reeda, nebo ty Stony, nebo já mám třeba, já jsem měl vždycky rád Ronalda Reagana a to bylo jedinýho politika, kterýho jsem chtěl vidět, tak byl Ronald Reagan, což se mi splnilo, protože Ronald Reagan se zapsal na tom, aby my jsme si tady třeba dneska takhle svobodně mohli povídat. A tak to mi došlo samozřejmě po mnoha letech a když jsem dělal tu knížku, tak to na mě vyskočilo a docela mě to dohnalo, musím říct. No. Asi jeden ze silných momentů takového češství, aspoň pro mě, že jsem silný patriot byl, když jsem se někde vynořil z džungle na Nové Gvineji a na Bali mi říkali vlastně, že to co novýho, tak mi tam nějaký amík vyprávěl historku, jak Havel Clintona a Havel tam vmetl, nebo že tam si pozval partičku, že mám na mysli samozřejmě plastiky, plastic people, ale hlavně teda jeho legendární projev, jo, což je pro nás, pro všechny Čechy, něco mimořádného, ty jsi byl u toho? Myslíš ten projev kongresu, kdy vstali asi 17krát a tleskali, u toho jsem byl. A bylo to fakt tak silný, tak působivý? Bylo to, hele, neuvěřitelný. Já jsem se teda snažil fotit, ale přesto to člověk strašně vnímá. A muselo to být neuvěřitelný, protože všichni mý kamarádi, když jsem se vrátil, tak mi říkali, my jsme Česká televize, to tehdy, nebo Československá tehdy televize, to nějakým způsobem přenášela. Že nebyly teda ještě e-maily a tak dále, ale v té televizi to bylo odvysílané. A oni mi všichni říkali, jsem takhle chodil po těch domácnostech, že seděli před tou televizí a brečeli, jo, že byli prostě úplně hotoví, když viděli toho Havla, jak kráčkuje, že jo, teď jako Dear Senators, nebo jo, a tímhle způsobem, tak a viděli ty senátory jako vstávat, jako a že to nebylo pětkrát, ale že to fakt bylo, někdo to počítal, je to určitě spočítaný 17krát, tak to asi jako muselo něco znamenat a tady lidi fakt jako to takhle prožívali, ale hlavně, když jsme to 25. přijeli na ten Staromák, což je někde v té knize fotka dvoustranová, tak ani když bylo Nagano, tak to nebylo tak plný, to bylo jako neuvěřitelný a já si myslím, že ten únor roku 90, kdy proběhla tato cesta a ten návrat ze Spojených států, takže asi většině těm, kterým chtělo to dojít, jako, tak došlo, že opravdu jsme svobodní. Přátelé, Tomky Němec, skvělý fotograf. Děkuju. Díky. Děkuju.